na drugie číslo 1 nastupuje v bílém kimonu Helen Vezeu-Dumb z Kamerunu a v modrém kimonu Michaela Kuníková, Česká republika. Moc blízko, jako do detailu. Ale Borkyně včera na vážení. No, tady už nebylo co slíct, nějaká gruzínka, už nebylo co slíct, tak se ostříhala. To je tam ostříhaná. Ne, tady nemusí. Jo. Nějaká gruzínka. A prošlo. Přijela 10 deka, tak šla, no má přišla ostříhaná, zvážili znovu. Polka. Polka. Thank you.
And one winner in white representing Cameroon, Helen Bezel. This is switch on. Winner of match three, Sarah Pinnegut representing Germany.